Co si budem? Není to úplně nejvhodnější dělat HVK, když zrovna moje poslední video je konec, ale jsem nemocný a navíc mám pojebané hlasivky. Takže HVK, které je jednoduché, bude friendly pro mě jako comeback video. Anyways, hello yo, já jsem Peterino. Dnes jdeme splnit můj slib, které jsem dal před už skoro 2 roky. Vybral jsem si ty 2 kanály, které byly v komentářích pod poslední video související s HVK a samozřejmě v budoucnu budu dělat další HVKčka. Takže kdo by se rád nechal ohodnotit, napište koment, kde obsahuje jméno vašeho kanálu a vaše nejoblíbenější jídlo. Toť vše, jdeme na hlavní obsah. Viete, ak máte fáze, kedy na tomu chcete dať 3 pohľady, ale Čávo to nespraví tak, že to dá naraz. Čávo to dá 3krát za sebou, 3 pohľadov. Já seriózně nemám tušení, o čem je ten kanál. No ten Kinemaster tam má do dneska a tam stačí pozrieť jednu reklamu a má to preč. Každopádně, jestli někoho zajímá ten příběh té hry, tak se podívejte třeba k nějakému jinému youtuberovi, který ohledně toho jako mě... Jo, takže aby si vůbec se mohl kouknout na tohle video, tak se musíš podívat na jinýho youtubera, který právě natáčí tuhle hru, abys pochopil příběh téhle hry. Tohle je velmi špatný aspekt toho, jak natáčet videa. Ty jsi ten producent, ty jsi ten stříhač, ty jsi... Spidery, takový herní youtuber, který má i často in real life content. Natáčí různé hry, jakožto hororovky, simulátory, střílečky a Minecraft. Trochu větší množství. Spidery za svou kariéru už natočil minimálně 39 her. Samotně z Minecraftu má víc jak 16 sérií. Ostatně točil i recenze her, vlogy, tier listy a MLG edity. Kromě videí vydává i shorty, které jsou převážně sestřih z videí a kdysi i streamoval. Podle mě má Spidery otřesnou grafiku. Začneme s bannerem a s logem. Z mých vlastních poznání má banner několik způsobů využití. Například to může zobrazovat identitu youtubera, něco jako můj banner, nebo banner Skeletona. Z banneru se dá vyčíst i jaký content nejčastěji točí. Třeba z banneru Bless Michalka můžeš na první pohled vidět Minecraft a u Kostě Sylvie můžete vidět kombinace různých hrů a schopnost kreslit. Bohužel Spideryho banner jednak není hezký, pomalu nechápeš, co z toho opravdu točí a jeho identita je z půlka vyříznutá. Navrhuji uprostřed dát sebe a nalevo dáš Minecraft sérii Sea of Flames. A napravo dáš 3 hry, které natáčíš nejčastěji. Miniatury má plnit úkol lákat diváka, aby klikl na video. Tak v tomto Spidery docela dokázal. Využívá červené šipky, snaží se dávat červený text, jako kdyby sdělal výprodejové letáky. Ale všechno ostatní slabé. Fonty textu na miniatuře a celková úprava barev a ostatních obrázků. Jo, je potřeba, aby miniatura byla i přehledná. A když už to není hororovka, tak barevnější. Co se týče videí, má Spidery velmi zajímavý způsob zpracování svých tvoreb. Zanalýzoval jsem 3 nejnovější videa a musím říct, že mě vrtá hlava. Tak se podívejte třeba k nějakému jinému youtuberovi, který ohledně toho jako mě... Fakt, kdybys trochu utišil ten šum, což se dá buď přes OBS, nebo v editu ten šum potlačit. Kinemasteru je už Noise Remover 8 měsíců nainstalované. Kinemaster je mobilní editor, který se dá free používat s vodoznakem. Vodoznak. Spidery používá Kinemaster už několik let a stále si nepořídil premium, či nenašel jiný program, kde vodoznak není. Když už můžeš tomu vodoznaku vyhnout, proč pak ho stále máš? Na mobilu for free bez vodoznaku je třeba Adobe Premiere Rush a na počítači DaVinci Resolve nebo CapCut, vždy se dá něco najít. Obecně má Spidery dlouhé videa, to není problém, ale problém je, že jsou dlouhé a nudné. S nejnovějším videjkem se to dá přežít, jde o let's play a hra má poměrně silnou story stránku, což ostatní tak dlouhé být nemuseli. Ve videu bývaly mnoho nudných a zbytečných záběrů, které když odstraníš, tak se nic neděje. Tím zkrátíš video a celkově to tak nudné nebude. To, co ti zbyde, je pak lepší poupravy, zajímavější. Můžeš to učinit pomocí vtipných videjků, green screen videjků nebo samotně pomocí vhodnou hudbou. Video bude pak celkově koukatelnější. Po všech těchto problémech, které ve videu najdeš. Teda ještě jsem neřekl problematicky obrovské titulky, nenávaznost mezi více pohledů, špatně seřazené záběry a chaos při sledování videa a hrozně špatně udělané intra. Můžu stále hrdě říci, že určitě má smysl Spideryho sledovat. Kdyby se Spidery v technických stránkách zlepšil, tak věřím, že se jeho kanál odostane k více divákům a youtuberům. Celkové hodnocení dávám 3 z 10. Jeden bod dávám obrovskému výběru kontentu, druhý bod dávám pro ty červené šipky a červené kroužky a třetí bod ti dávám, aby to nevypadalo tak tragicky.
točí prostě momentálně době GTAčko, ale má hlavně jakože banner a i profilovku založenou na tom Minecraftu, že podle toho lidi jako nepoznají, že to jako GTA YouTuber. Jako co si budem komentovat umí to vysvětlit líp než já, což je velmi Nevím, jestli ty víš na Discordě, ale ono to vydá strašně malý bitrate, ale strašně moc. Prostě tento kanál by mohl mít potenciál určitě, já si myslím, že do budoucna, jestli vylepší miniatury, jestli trochu zlepší branding, tak si osobně myslím, že... Johnny, herní youtuber s obrovskou převahou GTA 5 a trochu Son of the Forest. V posledním roce se zabýval i Fortnite montáží a s pár vlogama. Minecraft má na profilovce, ale tolik se ní už nezabývá. Zabývá se převážně produkce videí. Není to špatně, ale Johnny teď hlavně natáčí GTAčko, což banner a logo zůstalo u Minecraftu. Je to pointou, nad kterým člověk se asi trochu zastaví, ale blbě to není. Mimo toho je banner a logo hezky udělané. Na banneru je vidět nick youtubera a skin youtubera. Společně souvisí s bannerem i logo, kde je samej či podobný background a herní skin. Miniatury jsou přehledné, hezky zpracované a jsou tam i věci, které pomáhá přiklákat pozornost. Jakožto jsou červené šipky, červený text nebo bílý strouk. Co bych doporučil asi ještě zkusit udělat, je zvýšit saturation a brightness. Johnnyho miniatury jsou obecně trochu tmavší a mezi ostatníma miniaturama třeba na homepage diváka nepřiláká. Johnnyho videa jsou podle mě až moc chill. Též jsem zanalizoval 3 nejnovější videa od Johnnyho a vychází mi výsledek chill. Při sledování videa cítíš, že video je prostě zcela v klidu. Nestane se, že by náš Johnny měl nějaké emoční změny. Základní sestřih má Johnny docela dobře udělaný. Ve videu se moc neobjevovaly zbytečné záběry. S čistým komentářem vypadá video dosti zajímavě. I když video je opravdu jen čistý komentář. Občas ve správném momentě si Johnny vzpomene na vtipné materiály a hodí to tam. Jinak kromě obrázku či ukázkové videa tam má Johnny fakt jen čistý koment s videjkem. 8 minut pro takový styl videa je akorát. Není to moc dlouhé ani moc krátké. Pokud nemáš ADHD a jsi člověk, který GTA content sleduje, tak nutné by to být nemělo. Musím říct, že Johnny ví, co dělá. Problém se taky najde. Zmíněné ukázkové videa a vtipné materiály jsou dost přihlasité na rozdíl od ostatních záběrů či komentářů. Chce i tyhle materiály kontrolovat v podobném hladině hlasitosti jako ostatní zvuky. Osobně bych tu hudbu tam i doporučil, nějakou klidnou, klidně opakující se. Aby tam nebyla čistě jenom vrnkání sirén z GTA a tvůj koment. Jinak Johnnymu nefunguje link na Instagram, doporučuji to co nejdřív opravit. Celkové hodnocení dávám 6 z 10. 2 body dávám za celkovou grafiku, 2 body dávám za tvůj koment a 2 body dávám k tomu zpracování. Jsi už dost dobrý, ale stále máš prostor se zlepšit. Tohle bylo všechno pro dnešní video. Ještě pro info, hodnocení je čistě subjektivní a je to s cílem vám tvůrcům trochu pomoct. Pokud se necháte urazit, ono to pak sorry jako no.